Takže e, moc děkuji za hezké převítání a e, pojďme teda k věci. E, já jsem tady Roman Štícha a připravil jsem si pro vás takovou přednášku o veganství očima e, medicíny a medicíny založené na důkazech. No a tohle je důležité kvůli tomu, že vlastně lékaři nebo různé poradci, specialisté dávají nějaké rady ohledně výživy a bavíme se, snažíme se, aby ta strava byla zdravá a musíme to dělat na základě nějakých podložených informací, aby jsme nedělali jenom nějakou dojmologii, že takhle by to asi mělo být a chceme k tomu přistupovat systematicky a to je právě ta medicína nebo věda založená na důkazech. Máme různé úrovně těch důkazů vědeckých, čili my se budeme bavit o nějakých studiích, ale musíme vědět, že ty studie jsou různě kvalitní. Ty, ten, taky ten základ je, že přijde jeden pacient a ten má nějakou zkušenost nebo má nějaký problém a tomu říkáme vlastně ten case study nebo uh, jenom uh, vlastně nějaká, uh, nějaký ten případ jeden, kdy se něco ukázalo a můžeme na základě toho říci třeba, že si myslíme, že, nevím, že veganství je dobrý nebo špatný pro toho člověka, ale když se budeme bavit o celé té populaci, tak to nemůžeme zakládat jenom na tom, na tom jednom člověku, ale musíme se bavit o vlastně tom spektru těch lidí, kteří každý je něčím individuální, má nějaké své individuální potřeby a není to tak úplně jednoduché. Takže to, že někdo přijde a mě tohle to nedělá dobře a na mě tohle fungovalo, neznamená, že to bude fungovat i na vás. Takže to je ta věda založená na důkazech. A ty nejvyšší důkazy jsou pak ty různé metaanalýzy a review, které vlastně dávají dohromady mnoho těch zdrojů, informací a z toho potom se snažíme vycházet. A i ty nejlepší vědecké studie mají svoje limity a e, taky e, nemusí být stoprocentně mít pravdu. Takže my se vždycky té pravdě snažíme co nejbliž přiblížit. A pak je důležité samozřejmě zohledňovat tu individualitu toho člověka. Tak jo, takže to byl první slide a už jdeme dále. Ještě, než úplně začnu s tím obsahem té přednášky, tak bych chtěl představit tady Lékařskou asociaci pro výživu, Physician Association for Nutrition, což je nezisková organizace, která celkem nedávno vznikla v České republice a je to vlastně pobočka mezinárodně neziskové organizace a tu tady vlastně dneska reprezentuju. Takže tam máte i odkaz, kdybyste si pak chtěli přečíst nějaké základní informace. A jaké kontakty? Tak, právě v, té, v, té, v této organizaci se snažíme sbírat ty, ty informace, ty vědecké důkazy a předkládat to buď lidem, pacientům, nebo lékařům, nebo třeba medikům, nebo studentům nějakých zdravotnických oborů, tak aby jsme mohli vlastně tu stravu a ty, ty rady a vlastně i třeba léčbu zakládat na těch nejlepších důkazech. Tak. A teď se dostáváme k první části té přednášky. A e, to jsou tedy nemoci a rizika. A to vlastně my chceme, aby ty e, lidé byli, ty pacienti zdraví, aby netrpěli těma nemocema. Takže si pojďme říci, co nás nejvíce trápí. Takže civilizační onemocnění jsou nejčastější příčinou úmrtí e, a vlastně nemocnosti v moderním světě, včetně České republiky. A na světě na civilizační onemocnění umírá 71 e, lidí a z těch 71% lidí, co zemřou na civilizačních onemocněních, je 80% těch lidí zemře na tyto čtyři skupiny. A to za prvé, což je úplně nejvíc lidí, což je vlastně polovina všech umrtí v České republice, tak jsou kardiovaskulární onemocnění, čili onemocnění cev a srdce. A je vlastně přidružené stavy, kam patří sem třeba infarkt, onemocnění srdce, patří sem mozková mrtvice, patří sem třeba embolie, tromboza a podobné, podobná onemocnění. Takže to, jsou, to byl největší zabiják. Druhý největší zabiják a i vlastně nemoci, které zhoršují kvalitu života, u lidí jsou nádorová onemocnění, že rakovina, jak se říká laicky malignímu nádorovému onemocnění. Třetí skupinou jsou chronické respirační onemocnění, čili dechové problémy onemocnění plic a dýchacích cest. A čtvrtou skupinou, obrovskou, která vlastně v posledních letech hrozně narůstá, je cukrovka, odborně diabetes mellitus. Takže ty ty čtyři skupiny jsou nejdůležitější, co se týče těch onemocnění. Pak bych chtěl zvlášť důraznit, protože má obrovský vliv, je ateroskleróza, neboli kornatění cév. A Ateroskleróza je vlastně, dalo by se říct onemocnění nebo nějaký proces, který probíhá v našem těle, kdy dochází k ukládání nějakých lipidových plátů nebo tuků do stěny cév. A v důsledku toho dochází k zužování té cévy. A tady to vidíte na tom obrázku, kdy vlastně vlevo, tohle je průřez cévou a tady vlevo máte že, volná céva, tam je ta trubka prostě volná tam teče ta krev tady a tady vidíte jak postupně může vlastně uh, být, se, může zvětšovat uh, ten, uh, ten lipidový plát nebo ten ten aterosklerotický plát v té c ve stěně té cévy a zužovat ten to průsvit té trubky jo? takže když už tady Až vlastně v této fázi, kdy více jak tři čtvrtě e, toho průsvitu té, e, té cévy je uzavřeno, tak až tam většinou začínáme pozorovat nějaké symptomy, nějaké klinické projevy u těch lidí. No a průšvih je, krom toho, že se pak třeba nedokrvuje nějaká část toho orgánu, třeba srdce, takže ten plát může prasknout a způsobit třeba ten inf, jako akutní infarkt nebo může způsobit emboli nebo nějaké sražení krve a pak úplně ucpat tu cévu anebo se může dostat do jiné části te, toho těla. Takže tohle je taková ta, taká ta podstata, o tom se budeme bavit. A e, vlastně ty důsledky jsou, jak už jsem říkal, může být infarkt, může být nějaká mozková, e, mozková příhoda, anebo třeba může postihovat cévy dolních končetin, což může v nějakých případech a neúplně vzácných končit i amputací té končetiny. Tak, a teď jaká jsou ta rizika? A musíme si říci, že výživa je jedna, jeden vlastně z hlavních rizikových faktorů pro tato onemocnění, pro ta civilizační onemocnění a nejenom pro ty cévní, kdy jsme si ukázali tu aterosklerózu, ale i pro ty nádorová onemocnění, i ty respirační a další. Tak a nesprávná výživa způsobuje více umrtí než jakýkoliv jiný rizikový faktor. A tady, tady bych jsem chtěl předvést jednu studii obrovskou, která byla prováděna byla sbírána data ve více nebo ve téměř 200 zemích na světě a pracovalo v ní spousta vědců, asi 3,5 tisíce vědců a probíhala mnoho let. A to je tady Global Burden of Disease Study. A tady nám se sbírali, byly tak hodní a ukázali nám vlastně, jaký ty rizika na tom světě, když to dáme dohromady, jsou nejvýznamnější. Takže čím větší ten žlutý sloupeček, tím má větší význam to riziko. Takže první jsou nějaká výživová rizika. To si řekneme za chvilku, co tam patří. Na druhém místě je vysoký krevní tlak, potom tam máme kouření, vysoký krevní cukr, čili to souvisí s tou cukrovkou, pak nějaké znečištění ovzduší, vysoká váha, čili high body mass index, vysoké BMI. Vysoký cholesterol, ten zlý, to je ten, to je ten LDL cholesterol a pak jsou tady, tady alkohol, to tady je podvýživa, nějaké poruchy funkce ledvin. No a tady červeně si potrhneme ty rizika, která přímo souvisí s tou výživou, čili ty výživová rizika, vysoký krevní cukr, vysoký, vysoká hmotnost nebo obezita a ten vysoký cholesterol. Tak a teď, co to znamená, že jo? Tak zdravá výživa, výž zdravě, tohle je zdraví, tohle je nezdravý. Tak to jsou taky dost relativní pojmy. Dost často samozřejmě závisí na množství, a, ale ta kvalita tam také hraje roli. Takže pojďme si říct, co nám vlastně v této studii odhalily jako ty rizikové faktory. Takže ty první čtyři jsou příliš soli nebo příliš slanáta. Ta, ta strava, což hlavně souvisí možná jednak s tou samotnou solí, ale jednak s tím, že slané potraviny jsou často průmyslově zpracované, jsou to různé fast foody, takové te, te, různé věci, co jsou taky polotovary a ty prostě z toho zdravotního pohledu jsou špatné. Další rizikovým faktorem je, že nemáme dost celozrnných potravin nebo obilovin. Třetí rizikovým faktorem je, že nejíme dost ovoce. Jo? Takže lidé se často bojí ovoce, tak já říkám vždycky nebojte se ovoce, ovoce je sté, to je dobrý. A třetí, čty, nebo čtvrtý rizikový faktor je málo ořechů a semínek, což asi souvisí s příjmem zdravých polynenasycených masných kyselin nebo zdravých tuků, když bychom řekli obecně. A jsou tam potom ještě další, samozřejmě tam zmíněná, je zmíněný i nedostatek zeleniny, je tam zmíněný i nedostatek luštěnin a další, ty rizika, ale ty čtyři, ty jsou nejvíc. Jo, jenom tady na tom grafu je vidět, kolik milionů úmrtí na, světě za rok se přičítá tomu faktoru. Takže třeba ta, ta příliš slaná potrava, tak je tady 3 miliony. Jo? Tak. A proto tak dobře. Takže tohle je špatně, tak co máme dělat? Tak to je potřeba vždycky říci. Takže aby jsme žili zdravě, aby jsme měli tu zdravou stravu, tak bychom měli přidat do naší stravy tyhle ty čtyři skupiny potravin. Nám říkají. Je to tady ovoce, je to, jsou to celozrné obiloviny, ořechy, semínka a zelenina samozřejmě. Jo, takže tohle si, bychom si měli zapamatovat, takže se nás někdo bude ptát, tak co má jíst, když mám být zdravý, tak je, úplně to nejobecnější, co můžeme říct, jsou je ty čtyři skupiny. Tak a ubrat ty zpracované, ty fast foody a ty, ty, ty různé laskominky, co všichni mají rádi samozřejmě, že to to dobrý, je to slaný, je to sladký, je to tučný, ale není to dobrý pro naše zdraví, cévy a podobně. Tak, e, jako druhý, ty výživové rizika to byly na prvním místě a ten druhej, e, druhý největší rizikový faktor v té studii vyšel vysoký krevní tlak. Takže tady vidíte, tady někdo měří tlak krve a tady jsem zmínil dvě studie, e, kde vlastně říkají e, a doporučí, co bychom se měli vyhnout a nebo e, co bychom měli přidat do té stravy. Takže tahle ta review a ta metaanalýza nalevo, levo, ten nám říká, že jsme se měli vyhnout slazeným nápojům, že bychom se měli vyhnout červenému masu a že bychom se měli vyhnout zpracovaným potravinám z masa. Jo, čili můžeme říct uzeninám. Takže to říká tady, tady jsou nějaké čísla, tam nám říkají, o kolik se nám to riziko zvětší, když, to, když se to jí. Uh, a ta, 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 ta metaanalýza vpravo ta nám zase říká, že bychom měli do naší stravy uh, zařadit více ovoce, zeleniny, celozené obiloviny, luštěniny, semínka, ořechy a zmiňují tady, tady uh, i uh, ryby a mléčné produkty. A naopak nám říká, že bychom měli ubrat maso, sadkosti a alkohol. Takže vidíte, že se to dost shoduje s tou, s tou předchozí studií, kterou jsem ukazoval. A teď si ještě pojďme ukázat jednu studii, protože ta cukrovka se, jsme říkali, že taky je taky důležitá, že to je jedna z těch, z těch nejčastějších onemocnění, co stojí životy a tu naši kvalitu toho života ubírá. Takže tady byla studie Adventistů, to je taková skupina v Americe, kde je celkem uzavřená, kde se pěkně vlastně dá studovat, jaký vliv má ta výživa na naše zdraví. Takže vzali lidi, co nebyli vegetariáni, prostě jedli všechno. Pak vzali lidi, co jsou semi-vegetariáni, pesko-vegetariáni, lakto-ovo-vegetariáni a potom úplně vegani, co nejdí žádné žádné živočišné produkty, čili to jsou teda vegani, to je ta poslední skupina. A tady vidíme, že když sledovali, kolik váží, tak že nejmenší hmotnost měli a vlastně 25 je hranice nadváhy, takže ty se tam vešli vegani, že, že, ne, že nebyli tlustí v té studii. Bylo tam 70 tisíc lidí v té studii. E, tak pak tady prevalence diabetu druhého typu, což je ta cukrovka, ta nejčastější, kterou se setkáváme a ta vlastně ta nejvíc nás postihuje. Tak e, nejméně e, prevalence je, jak často se to tam vyskytuje v té skupině. Jo? Takže je vidět, že u veganů bylo nejméně diabetiků. Jo? Cukrovka druhého stupně je jednak dána geneticky, musíme k tomu mít nějaké předpoklady, když by se měla rozvinout, takže to neovlivníme, ale druhý ovlivnitelný faktor je náš životní styl a zejména strava. Jo? Takže je vidět, že ty, že ty vegani, že tam měli tu prevalenci, že tam bylo nejméně těch diabetiků v této studii. Tak a tady je třetí graf. A pak už přejdeme možná i nějaký obrázky, jiný než grafy. A tady nám ukazuje, jaký mají riziko ty, ty pacienti. Takže kdybychom to srovnali, největší riziko měli ty, co měli tu smíšenou stravu, na, na to, aby dostali tu cukrovku. Takže to jsme vzali jako jedničku. A skoro polovinu poloviční riziko měli ty vegani, co ne, neměli ty živočišné potraviny. Můžou tam být, je důležité si říci, že v těch studiích můžou hrát roli nějaké další eh, další faktory, že to nemusí být jenom, že to jsou vegani, může to být náhoda, že zrovna vegani měli nejmenší riziko, eh, riziko cukrovky druhého typu, ale ta, v té studii bylo hezké, že ty, eh, ty lidé tam byly hodně podobní navzájem, měli podobný, život, teda, eh, podobný životní styl, takže eh, je dost pravděpodobné, že ta strava v tom hraje významnou roli. Tak a teď se dostáváme k tomu veganství druhá část. Tak, a je důležité říci, že veganská strava nemusí být zdravá. Jo, tohle je všechno veganský, ale když se tímhle tím budete spát každý den, tak vás potká stejný osud jako ty lidi, co jedí to maso, protože je tam cukr, je tam hodně tuku, je, tam, je to hodně slaná takováhle strava, a není, není, tam, nejsou tam ty skupiny, které jsme říkali, že jsme měli zařazovat, čili uh, ty, uh, ta zelenina, ovoce, oříšky, celozrné obiloviny a luštěniny. Jo? Takže tohle je důležité říci. Že když přijde někam vegan, tak uh, to, že, je vegan, neznamená, že jí zdravě. Ale my si řekneme, za chviličku, že může jít zdravě a že to pro něj může být hodně dobrý, že, že jí hodně rostlinnou stravu. Tak, a teď další otázka, ještě je někdo vegan, tak si řekneme, no, no tak on nejí žádný maso, nejí žádný síry, nejí výrobky, nejí vajíčka, ty ono něco může chybět v té stravě. Takže když tohle si to vyřadíme, tak co nám může chybět? A na co bychom si měli dát pozor? Tak první věc, možná třeba někdo z publika by mohl říct, na co, na, je tady určitě spousta veganů, na co se vás ptají, co vám chybí v té veganské stravě, co, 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 si myslí lidi? Jakže? Bílkoviny, ano, co ještě? Protein, to je co bílkoviny? B12, jasně, super. No ale tak to, co jsem chtěl slyšet, jsem slyšel a to jsou ty bílkoviny, protože to je samozřejmě jako první, co všichni zajímá. Tak ty než to maso, tak kde, bereš ty bílkoviny, jo? Takže je důležité říci, že i vegan, který nejžádný maso, nejžádný síry, tak může přijímat dostatek bílkovin ve své stravě. A to ve všech věkových skupinách. Tak, tady máme jednu velikou studii, Epic Oxford Study, kde e, vlastně e, bylo, teď konci to nepamatuju, tady nějaký skoro 30 tisíc účastníků v té studie, a měli tam lidi, co jedli maso, lidi, co jedli jenom ryby z masa, lidi, co, co jedli jenom mléčné výrobky a e, vajíčka, a potom ty vegany. Jo? Takže e, tady žl, žlutě jsem vyznačil v té tabulce, kolik ty e, vegani měli ta první číslo žlutý, to je kolik procent jejich energie bylo z bílkovin, takže 13% energie, co přijali, bylo z živin, které říkáme bílkoviny. A ta druhý číslo, to žána 99 to je kolik gramů bílkovin na kilogram své váhy ti lidé přijímali. A vidíme, že se to blíží jednomu gramu na kilogram. A když si to srovnáme s hodnotama, které vlastně jsou referenční pro nás, jako co se doporučuje, tak pro nás je důležité hlavně toto to druhé číslo, to RDA, a to je číslo, kolik gramů bílkovin na kilogram svý váhy bychom měli přijmout, aby jsme pokryli pro naprostou většinu té populace jejich potřebu, aby prostě přežili na tom. A to je 0,8. A vidíme, že to číslo jsme v této studii ty vegani úplně hravě přesáhli a že ještě vlastně mají jakoby, ne nadbytek, ale že mají jako ještě jako rezervu. Jo? A obecně se doporučuje příjem energie z bílkovin 10 až 15 což si taky pěkně vejdeme. Takže na základě téhle, té studie můžeme říci, vegani, e, to myslím, že bylo z Velké Británie, e, tak, e, tak měli dostatek bílkovin ve své stravě, přestože nejedí žádný maso. Tak, tady znova se dostáváme k těm adventistům, tam těch, těch 70 tisíc lidí. Tak e, tady ty sloupečky, ten tmavý sloupeček jsou lidi, kteří jsou, jedí tu smíšenou stravu i s masem. A ten bílý soupeček, to jsou lidi, kteří nejedí žádné živočišné potraviny, jsou vegani. A vidíme, že ty soupečky jsou podobně vysoký a to znamená na té stupnici, že příjem těch bílkovin za, za den byl velmi podobný ve všech skupinách. I ve skupinách, které jedli maso, i ve skupinách, které to maso nejedly. Takže touto to, to protein, to je, to je celková bílkovina přijatá v té stravě, byla velmi podobná. A ty čárkované linie, to jsou hranice které toho doporučeného příjmu. Ta modrá hranice, to je, ta modrá čára, to je pro obecnou populaci, který jedí maso, kde jsou ty bílkoviny lépe střebatelné a vlastně není tam takový vliv té vlákniny a u veganů se kvůli tomu, kvůli tomu doporučuje ten příjem o něco vyšší, asi o 10%. Takže, takže to je ta zelená linie, ale vidíme, že stejně, stejně to všichni přesáhli. Takže dostatek bílkovin i v této studii z Ameriky. Tak. Čistě rostlinná strava splňuje nebo převyšuje e, příjem bílkovin. To je to, co jsme teď řekli, že prostě mají i v čistě rostlinné, v té veganské stravě, pokud je dobře sestavená, dostatek těch bílkovin. A tedy je potřeba splnit nějaké podmínky a jednou tou podmínkou je, aby měli dostatečný energetický příjem ti e, e, lidé, čili když nebudou hladovět, když nebudou na redukční dietě, tak těch bílkovin budou mít dost i v čistě rostlinné stravě to tady říká stanovisko vlastně veliké americké m, instituce výživové Academy of Nutrition and Dietetics. A dru, d, další vlastně, m, m, takové argumenty kolem těch bílkovin jsou, že dobře, bílkovin mají dost, splňují ty gramy, co jsme si řekli, ale ty bílkoviny nejsou dostatečně kvalitní. Nemá, tady, nemá tam všechny aminokyseliny. Že? Bílkoviny se skládají z aminokyselin, a e, ty e, aminokyseliny v té rostlinné stravě jsou trošku jinak poskládané než to mase. No je to logické, protože evolučně jsou nám živočichové, ty prasata, nebo e, kuřata, nebo hovězí, nebo takhle, nebo e, jako krávy a takhle, jsou nám blíž než fazole. Jo? To asi napadne každýho. Takže tam mají ty bílkoviny podobnější tomu, jak jsou v lidském těle. No jo, ale e, podle toho stanoviska té výživové instituce, tak e, není potřeba úplně rozlišovat pojmy kompletní a nekompletní bílkovina, čili jak moc e, jsou ty bílkoviny podobné tomu, jak, se, jak, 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 jak je máme v našem těle. E, protože pokud přijímáme pestrou stravu, tak ty aminokyseliny i z té rostlinné stravy přijmeme všechny, co potřebujeme a nemáme jich nedostatek. Jo. Takže není potřeba dokonce ani v jednom jídle kombinovat různý druhy rostlin, různý rostlinní potraviny, aby jsme měli dostatek těch aminokyselin. Stačí, když, to, když, prostě máme pestrou stravu celý den nebo během několika dnů, tak přijímáme dostatek aminokyselin. <hým> takže dvě podmínky, co si máme zapamatovat z tohohle, že bychom chtěli do praxe něco, je, že bychom měli mít dostatečně energetický příjem, že aby jsme prostě z toho nehubili, z toho, co jíme, pokud to nepotřebujeme teda někdo, jo. Uh, a druhá věc je, a pokud se hubne, tak se na tom musí dát větší pozor, samozřejmě. A pokud uh, pokud máme pestrou stravu, tak těch bílkovin i těch aminokyselin, které potřebujeme, máme také dostatek. Tak vitamíny. Další velký. A to už jsem tady, jaký slyšel, a slyšeli jsme správně, B12. -ku. B12 v rostlinných potravinách není. Uh, B, B12 se uh, nachází v živočišných potravinách, uh, B2 vitamin B12 vytváří bakterie a vlastně živočichové přijímají e, tu B12 ze své potravy. A když jsou to masožravci, tak, to, tak e, přijímají e, živočichové B12 z masa a nebo z těch jiných e, živočišných e, produktů. A když e, jsou to bíložravci, ty živočichové, tak to přijímají <hým> ze země nebo z nějakých bakteriálních zdrojů. A protože my moc zemi nejíme a máme čistou, čistou stravu a všechno si oplachujeme a snažíme se uh, mít uh, nějaký hygienický standard kvůli nějakým nemocem a podobně, tak tu B12 uh, vegani vlastně ve stravě běžně nedostávají. A jaké je řešení? Řešení je to, že buď tam uměle tu B12 přidáme do těch potravin, <kým> tomu se říká fortifikace potravin, to je jedno řešení, to je docela takový elegantní, že vlastně nemusíme nic myslet, ono už to tam někde bude ale není to zase tak spolehlivý. A druhou možností je suplementace. Takže pokud někdo vegan, tak automaticky říkám, suplementujte B12, ať máte jistotu, protože to je důležitý vitamin. A je to důležitý vitamin zejména pro děti v těhotenství a pro kojící, ale i pro dospělé. Tak, další vitamin, vitamin D. To je vitamin, který ve stravě se nenachází ve spolehlivém množství, a nejlepším zdrojem je, když vlastně nám kůži osvítí sluníčko, tak si ho dokážeme sami v našem těle na základě nějakých metabolických reakcí, které probíhají v tom těle, sami vyrábět. V zimě moc sluníčka nemáme a není moc silný, anebo sedíme někde v kanceláři, když už to sluníčko máme třeba v létě a takhle. Takže my se vlastně na to sluníčko jako v moderní době tolik nedostaneme. Takže e, vitamin D se v zimních měsících doporučuje suplementovat, a to e, v České republice někdy od listopadu do března, řekněme. A e, v létě, nebo když máme možnost, protože je to sluníčko dost intenzivní, tak nějakých 10-15 minut na, na sluníčku by mělo stačit na to, aby jsme si nasyntetizovali dostatek toho vitaminu D. A pokud ale na tom sluníčku moc nejsme, nebo prostě se dostaneme ven až někdy večer, kdy už to sluníčko prostě má, prostě ten, t, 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 ten sluneční svět má trošku už jiný, jiný vlastnosti, tak tu suplementaci můžeme nechat takový celý rok. Je důležité zmínit, že vitamin D je, vitamín je rozpustý v tucích a když se s tím bude někdo přehánět, tak se může i předávkovat, takže to může být toxický. Takže jo, suplementujte vitamin D, ale v nějakém přiměřeném množství, A to vám pak řeknu. A další důležitou věcí jsou omega-3 nenasycené masné kyseliny. To jsou jedny z těch zdravých tuků, které chceme mít v té stravě. Bohatě jsou zastoupené v mořských plodech, zejména v nějakých tučných rybách a podobně, když je někdo jí pravidelně, což v Čechách nemáme a pokud samozřejmě je někdo vegan, tak to taky nepřijímá v té stravě, takže tam je také ta suplementace vhodná. A krom toho, že omega-3 nenasycené masné kyseliny se nacházejí v některých semínkách a hřeších, tak nejspolehlivějším zdrojem je suplementace, může být třeba z řas, se vyrábí omega-3, nenasycené masné kyseliny, takže i jako veganské suplementy existují. Tak a omega-3, to je zase důležité pro zdravý mozek. Omega-3 nenasycené masné kyseliny jsou důležité kvůli tomu, že nějakým způsobem ovlivňují zánětlivý stav v našem těle, Což například ovlivňuje i vznik té aterosklerózy. A také jsou důležité pro zdravý vývoj mozku. Takže opět děti, těhotné, jako kojící ženy by měly eh, obzvláště dbát na omega-3 eh, nenasycené masné kyseliny. Tak, další jsou minerály. Tam máme spousta minerálů, já to nebudu všechno rozebírat, ale připravil jsem si takové, které se nejčastěji probírají. Tak na co se nejčastěji co si nejčastěji googlujete, anebo na co se vás nejčastěji lidé ptají, kde, kde berete třeba, říkejte, vápník, železo, selen, zinek, dobrý, tak jsem se do některých trefil, tak mám připravený, vápník, kalcium, Vápník, který se měl přijímat asi 600 mg za den ve stravě. A tady máte e, dobré zdroje e, dobré zdroje vápníků e, v rostlinné stravě. A je to teda zelená listová zelenina, která nemá e, moc oxalátu. Čili například špenát má hodně oxalátu, takže špenát není dobrým zdrojem vápníků. Což ne, neznamená, že bychom neměli špenát, ale znamená to, že bychom měli jíst taky něco jiného než špenát. Pestrou stravu. Ja? E, pak třeba brokolice, pak čoj, čili obecně nějaká brukovitá zelenina mandle jsou bohaté na vápník, pak jsou zase ty fortifikované potraviny, například, když ještě nepijeme kravské mléko, tak máme rostlinná mléka, jsou rostlinná mléka s kalciem a to doporučuju bohatě, to je super. A, nebo tofu srážené tady s jídanem vápenatým, to zní hrozně, že to tady řeknu, jako, že prostě do sebe cpeme nějaké chemikálie, ale to je proces, proces nějaké výroby, který obohacuje tu potravinu o vápník. Takže to může být taky dobrým zdrojem vápníku. A je e, dobré, že tyhle ty zdroje vápníků v potravě, tak mají to e, ten vápník dobře střebatelný z té stravy když si jako otevřete nějaké tabulky, tak tam může být nějaká hodnota, tam je hodně vápníků, to budu jíst, ale pak zjistíte, že tam je třeba, když bychom se na to podívali z hloubky, že ta střebatelnost toho vápníku je malá. Třeba z kražského mléka je kolem 30% ta střebatelnost. Jo? A z nějakého sojového mléka s vápníkem je to podobný, tak je kolem 30%. Jo. Takže, uh, aby jsme jenom věděli. A pak je teda důležité si říci, které ty zdroje jsou dobrým zdrojem, že, že jednak tam mají docela dost toho vápníku a jsou dobře střebatelné. Tak. A teď mám pozor. Spousta lidí se říká, já jsem slyšel, že v té veganské stravě tam moc toho vápníku není, nebo že tam jsou nějaké fitáty nebo něco, nějaké antinutrienty, který, uh, který, zabraňují tomu střebávání. Tak, uh, bys, tak, bys, tak, bys, tak, já radši budu zobat ty, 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 ty tabletky, co si koupil v lékárně nebo někde. Ale tak jako pozor, nadměrná suplementace kalcia může zvyšovat riziko nějakých těch cévních onemocnění a může zvyšovat také riziko nějakých nádorových onemocnění. A e, krom toho, když vy začnete zobat tabletku, který obsahuje jeden minerál, tak v tom střevě často ty minerály mají nějaký společný transport, nějaké receptory, aby se střebaly dovnitř, do té krve a e, můžou mezi sebou potom závodit. Když tam hodně vápníků, tak zase chudák železo třeba nebo zinek, tak ty zase na se nedostane už ty receptory, už tam budou obsazený tím vápníkem. Jo? Takže kompetice o receptory v našem střevě. Takže nepřeháníte to se suplementama. Obecně u minerálu doporučuji suplementovat prokázaný deficit, nějaký nedostatek. Jo? A nebo e, prokázané onemocnění. Když má někdo anémii a máme podezření, že má málo železa, tak jednak se to dá změřit, jinak se dělá dělat nějaký krevní odběry. Takže pak jako to železo třeba suplementovat. A, e, a nebo při, jsou, existují testy, které přímo testují nějak ty minerály, nějaké nosiče jich. Tak jo. Jdeme dále. Železo. Taky jsem se trefil. Tak, iron, železo. Takže nehemové... E, železo máme dva druhy. Hemové železo je v živočišných potravinách a nehemové železo je v rostlinných potravinách. Hem je krevní barvivo, takže logicky v mase je vždycky nějaký zbytek krve, nebo jsou tam nějaké nosiče, které ten hem obsahují. A uh, takže tam je hemové. A v rostlinách krev nemáme, takže tam je nehemové železo. A nehemové železo teda není tak dobře střebatelné jako to hemové železo, ale zase ve střevě zase existují nějaké transportéry a ty transportéry se dokážou regulovat. Když máme mín železa, tak se upregulují, čili je tam víc těch receptorů nebo víc se střebává to železo a na to, se, na to, se pak přizpůsobíme. Takže to je také důležité říci, že třeba ta veganská strava nebo ta čistě rostlinná strava může obsahovat méně některých minerálů, anebo může být třeba hůře střebatelný z té stravy, ale to střevo a i ten organismus má nějaký mechanizmy, který má dokáže ovládat, kolik toho střeba a jak zachází s těma minerálma uvnitř toho těla. Že zase třeba můžeme víc recyklovat některé ty minerály v našem těle, když jich je méně. Ale to, není to vše mocný. U někoho ta anémie třeba při nedostatku železa může vzniknout. Tak. Dobrý zdroje. Hluštininy, tmavá čokoláda, některá, některé druhy zeleniny, brambory se slupkou, ořechy, semínka, třeba sezám, celozrné obiloviny a fortifikované potraviny, obsahují železo. Tak. A tohle je důležitá informace. Když třeba víte, že jste měli nějaký problém s chudokrevností, čili s anémií, a že jste měli dostatek železa, a že k tomu máte prostě jako tendenci a třeba ještě potom jste dostali suplementy a ty suplementy toho železa někdy dělají střevní obtíže, tak to můžete ovlivnit další věcí a to je vitamin C. Vitamin C a některé další, některé další kyseliny v rostlinách zlepšují střebávání železa ve střevě. Jo? Naopak existují látky, které zhoršují to střebávání. Takže když se najíte, nějaké, nějaký třeba oběd si dáte větší a máte tam nějaké zdroje železa, tak byste si třeba neměli dávat hned kávu, protože ta káva obsahuje polyfenoly nebo čaj, některé čaje, které zhorší to střebávání toho železa. No a nebo když si zase nad, nadspete, že jo, nějaký ty suplementy, ty tabletky, tak jako zase pozor, když budete pravidelně brát nějaké tabletky s jinými minerálama, tak to taky může zhoršovat střebávání toho železa. No, takže to jsme si řekli některé vybrané ty minerály. A teď si pojďme říct teda obecně ta strava, jak by měla vypadat. A já když jako někomu doporučuji zdravou stravu, tak ani jako ne nemluvím, jako nedoporučuji jako veganskou stravu, ale doporučuji celistvou rostlinnou stravu. Čili je to strava, která je převážně samozřejmě rostlinná, Uh, je pestrá, to jsme teď taky několikrát slyšeli, je nějak nutričně kvalitní a málo průmyslově zpracovaná. Čili já nedoporučuji ty hranolky, já prostě doporučuji uh, celozrnní obiloviny, luštěniny, zeleninu, ovoce, ořechy, semínka. Tak, takže to je celistvá rostlinná strava. A tady teda má, vidíme ovoce, spousta druhů, vyberte si, co máte rádi, po čem se nevosypete třeba, jo? takže to člověk musí zkusit, zelenina, všechny možný, brukovovitá, papriky, zelená, zelená, listová zelenina, je jedna z nejlepších. A všimněte si, jak, je to barevný, že jo? Jak, jsou, barevné jsou ty potraviny. A ty barvy, to, ty jsou vlastně daný pigmenty. A pigmenty jsou antioxidanty. Antioxidant je něco, co chrání vlastně struktury našeho těla proti nějakým poškození, oxidačnímu poškození což je jedna z podstat, jakým může docházet k poškozování našich tkání a orgánů a našich buněk, třeba vlivem stárnutí, vlivem nějaké nemoci, vlivem nějakého stresu, zatížení a podobně. Takže vlastně zelenina a ovoce, která obsahuje pigmenty, a antioxidanty a nějaké protizánitlivé látky, pomáhá chránit struktury našeho těla tím, že obsahují tyhle látky. Proto jisté ovoce a zeleninu, ta obecná poučka, je dobrý, dobrý poslouchat. No, a už jsme několikrát slyšeli, že bychom neměli zapomínat na celozrné obiloviny. Takže celozrné obiloviny samozřejmě určitě jste. Vždycky, když se s někým bavím o výživě, tak si říkám, no a co jíš ty? A co, to, to. Tak jako třeba tady jsem zváždal jako velký obrázek, poznáte, co to je? Ovesní vločky. Takže ovesní vločky jsou super, je to celozrná obilovina. A pak tady má nějaké čestoviny, že jo, různé nějaké já, jáhly pohanka, růz, různá OVS OV, a dá se to upravovat na různé způsoby. Tak, další skupina. Co to je za skupinu? Ruštěniny, výborně. Takže různé fazole, hrách, cizrna, soja a produkty ze soji. Třeba tady máme tofu zobrazené, taky jsme říkali, že je to tofu, když je srážené tím vápem vápenatým tím, že dobrým zdrojem i vápníků. A pokud není alergie na soju, tak soja, já si myslím, že je skvělá potravina. A pak různá rostlinná mléka, která se vyrábí z různých zdrojů, teď už je bohatý, bo, bohatý výběr. Tak, a skupina poslední? Zkuste? Ořechy semínka, dobře. Tak, takže ořechy semínka, výborný zdroj. Nejenom těch zdravých, nenasycených tuků, jak jsme si říkali trochu dříve, ale také obsahují mnoho bílkovin. Takže také s dobrým zdrojem bílkovin, ořechy a semínka. A třeba ještě někdo sportovec nebo pro děti, kteří mají větší energetické nároky, tak ořechy a, nebo ořechová másla, pokud tam nebude, pokud nebudou dosazovaná a nebudou dosolovaná někdy, tak jsou výborným zdrojem, výborným jako potravinou, kterou jim můžete přidat do, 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 stravy. Tak, no, takže jsme si řekli ty skupiny, ovoce, zelenina, celozené obiloviny, hluštěniny, ořechy a semínka, Plus, nezapomínáme, na vitamin B12, to jsme si řekli, to je důležitý. Ten teda může být zdrojem, můžou být suplementy nebo nějaký fortifikované potraviny pro vegany. A ten, to doporučené množství ve formě, když se budeme bavit o té suplementaci, kianokobalamín je 2000 mikrogramů za týden nebo 50 mikrogramů za den. anebo nebo existují další doporučení pro dospělé. A e, suplementy je ideální brát na lačno. A ideální jsou tedy sublingvální nebo, e, nebo nějaké kapičky, které se střebávají i z dutiny ústní. E, dále nezapomínat na zdroje e, omega-3 masných kyselin. Konkrétně, aby ten produkt obsahoval EPA a DHA kyseliny. E, může být v mořských řasách některých, nebo v těch suplementách, suplementech a vitamin D, obláště v zimních měsících a na podzim a na jaře, tak je dobré jaký suplementovat kolem 2000 jednotek za den, nebo 1000 až 2000 pro dospělé. A ten vitamin D, vitamin D, se naopak... Co to bylo? Cože? Dobrý? Tak jo. A e, to je dobré brát s jídlem. Tak tohle je takový koncept, co se mi jako líbí, jako je přemýšlet o té stravě, eh, tak potravina je balíček. Takže když budeme něco jíst, nemusíme něco vařit, nebo něco budeme kupovat, tak je dobré přemýšlet nad tím, eh, co, ta, co to obsahuje. Takže eh, samozřejmě máme na jedné straně nějaké makronutrienty, sacharidy, lipidy, neboli tuky, eh, bílkoviny, je tam vláknina, je tam voda, eh, pak tam máme nějaké ty mikronutrienty, jako jsou minerály a vitamíny, pak jsou tam ty fitochemikály, jak jsme si říkali, třeba ty pigmenty nebo nějaké další látky, co jsou, co jsou v těch rostlinných potravinách, které nejsou průmyslově zpracované. Zase třeba když vezmete pomeranč a vymačkáte z něj jenom tu šťávu, která obsahuje ty jednoduché cukry, tak ten, ta pomerančová šťáva už není tak dobrá, to už je ta zpracovaná potravina, jako ten samotný pomeranč. Když ten pomeranč jste celý, nebo si udějte třeba smutíčko, nevím, jestli z ale možná z banánu, nebo z jabka a podobně, a než abyste, jedli, než abyste si koupili džus. Juice. juice je prostě sladká voda. Jo? Smutíčko nebo prostě celý to ovoce, to je to, co chcete jíst. E, takže to jsou nějaké fitochemikálie, třeba ty antioxidanty, jak jsme říkali. A, ale musíme myslet na to, že e, ty potraviny e, můžou obsahovat nějaké kontaminanty, můžou obsahovat nějaké toxiny nebo nějaké antinutriční látky, e, nebo můžou být třeba kontaminované nějaké mikroorganismy. Takže e, tam samozřejmě e, třeba u těch kontaminantů, tak zeleninou ovocem, když máme, byl použit třeba nějaké pesticidy a podobně, tak si opláchneme, aby jsme dostali co nejvíc těch, těch, látek z toho povrchu těch potravin. Tak toxíny, tak když bude něco co třeba, třeba tak to se nebudete asi, že třeba houby vytvářejí ty, vytvářejí toxíny, takže ty můžou třeba být rakovinotvorný. Třeba důležité je dbát u oříšků, aby jste je dobře skladovali, aby byly v chladnu, temnu, suchu, aby tam, aby tam nerostly prostě na to nějaký plísně. A mikroorganismy, tak to jsme si říkali, že se snažíme žít hygienicky a že, že prostě to, to nám potom omezí tu možnost. To. Tak, a ještě další věc jsem k tomu chtěl říct. Takže to byl tam potravina jako balíček. A další věc, co chci říct a co chci předat, že možná jako ve veganské komunitě to je častější, určitě, že třeba někdo chce, chce jíst jenom ro, jo, budu jíst nespracované potraviny, celiství, říkal to Roman Štícha na přednášce, tak já to prostě nebudu ani vařit třeba radši, jo, budu to jíst všechno sirový. Tak to, to, není ta take home message, to ne. Nebojte se vařit, nebojte se tepelně upravovat, klíčit, kvasit, já nevím, co všechno s těma potravinama byste mohli ještě vymyslet může to zlepšit dokonce, že tady jsem třeba ještě, to jste možná čekali, co řeknu těm antinutričním látkám, že jo? Takže nějaké různé fitáty, že jo? A tyhle z látky. Takže to vaření, tepelná úprava, u některých potravin může zlepšit dostupnost těch látek z té stravy. Takže třeba asi fazole by nikdo, nikoho nenapadlo jíst syrový. Pokud to někoho napadne, tak budeme krátký život, protože syrový fazole jsou jedovatý ale když je namočíte a uvaříte, tak jsou v pořádku. Jo? A ještě ideálně slejete, abyste moc neprděli potom, protože nadýmání tak, tak samozřejmě způsobený nějakýma těma látkami, které jsou obsažené. A pokud to uvaříte a slejete a promejete ty, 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 ty uh, luštěniny tak, uh, nebo ty fazole, tak uh, omezíte tyhle, ty látky. A ještě si k tomu můžete dát nějaké třeba bylinky, které omezují to nadýmání a podobně. A ještě potom další rada, když vás někdo bude ptát, že ty, ty, ty fazole a že to moc jako nedává, tak, tak mu řeknete, musíš postupně, ne? že prostě najednou, dneska jsem, dneska jsem slyšel se toho Romana Štíchu na ty přednášce, tak budouš slyšet ty fazole prostě místo toho masa, tak to nedopadne dobře, protože to nebude moc dobře tolerovat, ten člověk musí postupně přidávat, jo? musíme si zvykat, ten, to tělo se adaptuje postupně, jo? takže i na luštěniny třeba, například luštěniny, například vlákniny, to všechno je potřeba se postupně adaptovat, ne, že stop dneska, zítra prostě začnu čistě rostlině, celozrně, ruštěniny spousta, tak prostě ten člověk bude e, zacpaný, bude ne, ne, nafouknutý, tak to se mu to líbit a to by mě mrzelo, protože to jsou skvělé potraviny, které chcete mít v tom jídelníčku. Tak. takže A nebojte se vařit, třeba kořenová zelenina, mrkev, řepa, tak ty látky, protože to jsou, že jo, když to máte v ruce mrkev, tak to je pevný. A ty, ty látky, co jsou uvězněné uvnitř těch buněk, rostlinných, tak se tam dostanou třeba tím, že to nakrájíte, že to uvaříte, že to rozmixujete a podobně. Jo? Naopak třeba, když si bavíme bavit o paprice, která je bohatá na vitamin C, takže to je typ, jak si můžete zlepšit to střebávání toho železa, tak zase paprika, když ji uvaříte, tak se hodně to vitaminu C tím vařením zničí nebo rozpustí v té vodě třeba. Jo? Takže některé, některou zeleninu je lepší vařit, nebo některé potraviny, některé zase lepší syrové. Jo? Tak. No a ještě teda jsem chtěl jako motivaci, teda, že jsem vám říkal nějaké informace, říkal jsem o těch nemocech, teď pojďme si říct něco pozitivního. A pozitivního si řekneme, kde se žije dobře, jsou blue zones, možná už jste slyšeli modré zóny na planetě, to jsou místa různě na planetě, kde mají takový životní styl, že tam těch civilizačních onemocnění, o kterých jsme slyšeli, že oni to moc neznají. Třeba tam ani vůbec jako neznají infarkt, nebo neznali, když se tam dostal nekáč nebo nějaké jiné věci. A e, to jsou třeba typicky Okinawa v Japonsku, tady e, některé oblasti v Řecku, nebo v Itálii, Kalifornie, Loma Linda, e, oblast tam, tam jsou ty, ty adventisté sedmé hodné, e, ne, nebo tady Kostarika, taky některé ty části, tak to jsou modré zóny, kde se ty lidé dožívají vysokého věku, mají hodně i lidí, které se dožijí třeba 100 let. A jsou zdraví, mají dobře fungující společnost. A samozřejmě s tou globalizací se to... Některé ty oblasti jako byly zasaženy tím, ale ty oblasti tam žijou jako zdravě. Tam můžeme říct, že žijou zdravě. A teď se pojďme podívat třeba na Okinavu. A co mají v na Okinavu? Nebo co měli na jídelníčku? Takže měli tam... Teď máme pyramidu pěknou. A co tam měli? Měli tam zeleninu, ovoce, luštěniny tady to je low GI, to obiloviny s nízkým glykemickým indexem, čili můžeme si to přeložit jako celozrnné obiloviny. Jedli dokonce i nějaké maso, jedli ryby, měli tam nějaké ty bylinky, používali nějaký olej taky a i něco sladkého si dali na sup, si osladili život. A takhle byste si mohli říct, no, tak počkáte, stejíme o veganství a že má své výhody, že jsou tam ty rostlinní potraviny a všechno. Ale tady mají i maso. Tak, tak co? Tak měli, měli, bychom to maso jíst nebo ne? Ale pojďme si třeba říci, kolik, kolik reálně, když bychom si to upravili, kolik reálně oni tam toho masa snědí. Jo? Tak, tak, asi takhle. Jo? Takže tady vidíte, že většinu toho jídelníčku prostě je ta ovoce a zelenina, pak tam mají ty ruštěniny a nějaké ty obiloviny. A pak tady prostě takhle na špičce trošičku nějak si osadí ten život, tady i nějaký maso a podobně. Jo? Takže říkám, že prostě vás maso zabije, když ho budete jíst v nějakém množství, tak to není pravda. Žádná studie neukázala, v jakým přesně tu hranici, od kdy to je zdravý a kdy je to nezdravý. Ale je důležité, aby, aby, většina toho jídelníčku měla, byla založena na rostlinných potravinách. Tak, a co nám říkají, tak, co nám říkají jako ty světové zdravotnické organizace, ty, ty odborníci a podobně, na čem se shodli? Takže třeba tady máte seznam nebo ukázané instituce, které říkají, že bychom měli zvýšit zastoupení rostlinných a těch nespracovaných potravin v našem jídelníčku a omezovat příjem nasycených masných kyselin třeba z těch živočišných potravin. A tyhle vlastně se na tom shodují. Tady vidíte třeba Světovou zdravotnickou organizaci VHO, obrovská, potom Americká kardiologická asociace z Kanady, Uh, a třeba, třeba Harvard University tady máme. I Evropská tady evropská kardiologická společnost taky s tím souhlasí. Tak. Uh, jo. A tak znáte takové ty doporučení: nějaké pyramidy nebo ty zdraví talíře. Takže tady si pojďme ukázat třeba to je z Ameriky. Zdravý, uh, zdravý talíř. Tak, a tady máme Harvard, jo. Takže si pojďme na to podívat, že opravdu uh, ovoce a zelenina tady i tady, to je půlka toho talíře zdravího. Čtvrtka jsou nějaké obiloviny, zejména celozrný, to je to whole grains. A pak máme nějaký protein, jo? skupina protein a hlavně zdravý protein. A když bychom se podívali pak do toho, co tam píšou, tak třeba tady, to je ještě, ještě, další doporučení, tak třeba tady mají dokonce i v Kanadě, mají ty vyfoceno, to je ta proteinová skupina, co tam mají. A vidíte, že tam mají Uh, mají tam teda tady zobrazeny i nějaké ty živočišní potraviny, ale mají tady ty ruštěniny, ořechy, semínka, tofu tady mají. Jo? Takže tam doporučí, a třeba tady i to je napsáno, že bychom měli si, brát, že měli si vybrat uh, zdravý protein a zejména protein, respektive bílkoviny, které procházejí z rostlin. Jo? A, a vybírat si tuky, nebo ty, ty zdroje tuků, které obsahují méně nasycených masných kyselin. A nasycené masné kyseliny jsou třeba bohatě zastupené v sírech, v mase a v nějakých těch masných produktech. E, tak, tady ještě, to je z minulého roku, to mi taky udělali radost, tady americká kardiologická společnost, krom toho, že říkali, že se nemáte přejídat, že byste svůj energetický příjem přizpůsobili svým výdeji, tak tady e, píšou, že bychom měli navýšit Uh, ovoce a zeleninu, celozrnné obiloviny a zdraví zdroje proteinu. Tady jo. Hlavně plant, rostliny. Hlavně rostlinné zdroje proteinu. Tak. Uh, tak. A píšu tam, teda, tady zmiňují i, i ty uh, mořské, uh, mořské plody a nízkotučné mléčné uh, nízkotučné, výrobky. Tak. A závěr co byste si teda měli odníst, z take message. Závěrem je tedy, jestli tělo těch pět skupin potravin, ovoce, zelenina, luštěniny, celozrné obiloviny a ořechy a semínka, Jste je v málo zpracované podobě, nejeste fast food, je, občas si ten život ostate ale jenom trošičku, to je ta špička pyramidy, a e, snižte příjem soli, snižte příjem cukru, snižte příjem zpracovaných tučných potravin. Jsme hodně smažený a podobně, a naopak zařaďte teda tyhle ty skupiny potravin. A je důležité říci, že to zdraví je ovlivněné nejenom tím, že tady něco jíme, ale i nějakýma dalšíma, dalšíma faktorama. A něco, co je hodně zanedbávaný, a znám to z vlastní zkušenosti, bohužel, je třeba spánek protože ten ovlivňuje třeba naši motivaci, naše jaký psychické naladění, na to, jak jsme vlastně ochotní si vlastně sednout nebo spíš stoupnout do té kuchyně a uvařit si něco zdravýho, e, a na, nebo naopak, jak jsme odolní tomu odola, odolat té ledničce o půlnoci, když tam teda něco doděláváme, třeba přednášku na poslední chvíli. A, takže spánek je důležitý. Ten spánek je prostě důležitý a i ta kardiologická, americká kardiologická společnost říkala, že se nemáme přejídat tedy, protože obezita, to jsme tam taky viděli ještě na začátku v té jedné studii, a nadváha je samostatně rizikový faktor, ať už jste vegani, nebo jíte maso, nebo nevím co, tak obezita prostě není dobrá. A stres samozřejmě a nějaké jako třeba rodinné nebo přátelské zázemí je pro nás, pro naše zdraví velice důležité. Teď si jdeme, že se tady sejdeme, jako potkám milí lidi a popovídáme si o stravě. To je jako hodně motivující. Zítra si něco uvařím, až se vrátím z Brna domů. Něco dobrého zdraví určitě. A půjdu si asi ráno i zaběhat. Jsem tady s kamarádem, takže pohybová aktivita velice důležitá i pro zdraví. A pak ta strava samozřejmě. Jo? A říkali jsme, že ta strava je jeden z nejdůležitějších těch faktorů pro naše zdraví a pro ty civilizační onemocnění. Tak jo, takže já vám děkuji za pozornost. Tady ještě jednou ty kontakty. Ee, naše ta, ta, nezisková organizace Pan Czech Republic se tykon, e, máme v plánu e, máme v plánu zvýšit naši aktivitu nějakou jak třeba na sociálních sítích, na Instagramu, na Facebooku, nějaký články dělat a podobně. Takže nespuste z nás oči, Přijde, brzy přijde nějaký obsah určitě. A ta mezinárodní, ta Pan International, tak jako plánuje sérii webinářů od 23. března. Takže koho výživa zajímá, tak běžte na ty stránky a přihlašte se tam. Bou v angličtině tedy, ale dělají to skvělí lidi. Myslím si, že tomu bude jako nějak rozumět, pokud aspoň trošku anglicky umíte a můžu vám to doporučit. Já se, tam, já se na to určitě poslechnu. Tak jo, a kdyby byly nějaké otázky, které třeba nezodpovíme ještě teďkon, tak mi můžete napsat tady na e-mail. Nebo kdybyste, kdyby vás napadla něco, nějaká spolupráce, nebo ně, něco, cokoliv, tak se ozvěte. Takže já vám děkuju. A... Takže, máme 10-15 minut nějaké dotazy, jestli budou. Takže, výborně, můžeme. Uh, já jsem nedávno zjistila, že doktori doporučují na uh, snížení kyseliny močových v krvi, uh, jako ne, jíst hmm. luštěnin. Hmm. A když jsem si to právě hledala, tak jsem zjistila, že absolutně koncenzus je, že to tak prostě není, že, hmm. že luštěniny na to jako nemají vliv. No, nemají na to vliv. Hmm. Uh, a tak jsem se chtěla zeptat, jestli existují nějaký strategie, jak v, vlastně v, doktory vzdělávat v tohle nějaké evidence-based nutrition. Jo to je pravda, hyperurikémie, vysoká kyselina močová v krvi, tak to se dá ovlivnit stravou. Zase to nějak, jako můžu tam nějaké genetické předpoklady, anebo strava bohatá zejména teda na maso a prostě obecně nějaký potraviny, které, no prostě takhle, jak jsem řekl. A taky v té dietě se často doporučovalo, nebo Některé ty plagátky ještě obsahují, aby nejedli luštěninu, čokoládu a podobně, ale je důležité říct, že je to velmi sporný, spíš to bylo vyvrácené, to, to, to tvrzení, a prostě ruštiny můžou jíst pacienti s hyperurikémí. No a otázka byla, jak vzdělávat ty doktory, tak buď mu přiníst ten článek, možná vytěštěný, což jako já vím, že z pohledu doktora, když ten mu přijde, já jsem našel na internetu někdo, tak to je vždycky jako už varovný signál, že něco našel na internetu ale tak, by byl dobrý o tom nějak diskutovat s těma pacientama, ne říct internet, prostě pište pryč. E, tak je potřeba o tom diskutovat a když chci, aby ten pacient jakoby, dodržoval tu moji léčbu, tak mu to vysvětlit. Takže to samozřejmě o tom doktorovi, jestli je ochotný naslouchat a e, já by, prostě bych mu přinesl třeba ten článek nebo se ho na to zeptal, vznes ten dotaz, tak jakože tady prostě je článek, který říká, že tomu fazole nevadějí hyperurikemi. Tak, tak asi takhle bych postupovala. Teď nemám nikde po ruce ten článek, ale taky jsem to hledal. Já bych se chcela opýtat na váš názor na výučbu vyživí na, na prostě medicínách, lebo ten postoj těch vyštudovaných doktorů a všeobecně lékařů je velmi negativní v oči rostlinné stravy. Mm -hmm. Ale zase na druhou stranu, jako počívám, že té výživy tam na té škole velmi veľa nie je. takže jakože, kde je vlastně ten problém a mm -hmm. či se pracuje nějak na změně. Je to problém, je to problém a to je právě něco, co se snažíme změnit i v Panček Republic, kdy vlastně i obecně ta nezisková organizace se snaží cílit hlavně na ty mladé doktory a na ty školy, dávat jim tu možnost se s tom vzdělávat a získávat ty informace, protože ta škola, jako ta medicína, se studuje, tak je nejdřív hodně o těch mechanismech, do té fyziologie, patofyziologie, anatomie, tam je a podobně z začátku. A pak se zase hodně, hodně se tam dbá na tu farmakoterapii anebo nějaký postupy zavedený. A ten životní styl, ta výživa obecně, a tak na to není moc prostoru. No. Jakože nějak se o tom baví, ale ne moc. myslím si, že to zapšuje, ale furt ještě asi nedostatek. A to veganství, tak ano, to je restriktivní jako strava, a ano, můžou tam být nějaký problémy, protože teď jsme tady měli že ho hodinu přednášku o tom, jak to dělat jako dobře, to veganství, nebo co tam tedy ty skupiny tam mít. A pokud někdo prostě veganství bere tak, že jenom vyřadí prostě ty živočišné potraviny a nemá tam, nemá tu stravu pestrou, anebo třeba nějaký deficity, tak my ty pacienty jako vidíme s těma problémy, samozřejmě, co jsou vegani. A je to v tom povědomí hodně. No. A jako my se můžeme dočíst, že třeba matky, které jsou veganky, že mají vyšší riziko deficitu že železa nebo něco, Jo, nebo to. Takže ono nás to takhle jako naučí, my to tak jako bereme, tak to jako člověk má zakategorizovaný v té hlavě, ale potřeba si říct, že to má i, své benefity, na to upozornit a uh, rozjet z tu diskuzi. No, a to se, jako o to se snažíme, o to se snažíme, no. A je to pravda, že je potřeba na to furt tlačit. Jestli můžu? rád bych se zeptal, jestli nadměrná konzumace masa může způsobit šedý zákal nebo nějaký problém jako se zrakem. Hmm. Můj děda to měl, takhle z ničeho nic, jako hmm. před půl rokem. A tak jsem právě přemýšlel, jestli to může způsobit právě jako nevhodná strava nebo to maso právě konkrétně. Šedý zákal nevím přesně, to bych musel zabrouzat do nějaké databází. Ale se zrakem to může mít to souvislost takovou, jsme se bavili o té cukrovce. A ten, ten, diabetes je často spojovaný s, s angiopatí sítnice v oku, což je jedna z nejčastějších, nebo možná dokonce už nejčastější příčina slepoty obecně v populaci nebo v moderním světě. Takže jakoby poruchy zraku můžou být způsobeny špatně léčenou cukrovkou. A ta cukrovka samozřejmě vzniká na základě, jednak jsme říkali, to i genetických předpokladů, ale i na základě toho, na toho životního stylu. Takže pokud je někdo jí hodně masa, má vysoký příjem nasycených masných kyselin z těch živočišných potravin, ale ty nasycený masné kyseliny musíme upozornit, můžou být i z rostlinných potravin někdy, tak si může postupem času vypěstovat, řekněme, společně s nějakými dalšími faktorami, tu cukrovku a to může konečně konečném důsledku vést poškození například zraku. Ale se všem základem nevím. Přiznám. <laughs> Tak jo. Dobře, tak já bych se chtěla zeptat, jaký je váš názor na veganskou stravu při kronově nemoci? Hmm. Jestli jsou nějaká studie, že třeba, krol, že třeba rostlinná strava pozitivně ovlivňuje to onemocnění, nebo prostě... Hmm. Si to si jako nejsem jistý. Úplně nemám nastudované uh, jako konkrétní studie, nebo to, ale taky jsem se o to zajímal. A u kronově nemoci, pokud Jste v té období, nebo pokud ten pacient je v období té remise, kdy jako to má klidný, tak se doporučuje zdravá strava. Dobrá. Pokud je v období, protože to, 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 během té nemoci se můžou nastat uh, situace, kdy je poškozené to střevo, tak potřebuje jako šetřící stravu a jako bezezbytkovou. Takže tam, když bychom ho nadspali vlákninou, tak mu hodně uškodíme, protože to střevo je prostě poškozené a nemá. A je tam zhoršená ta střebatelnost na tom střevě. A pak záleží třeba, pokud, toho pacient, pokud ten pacient má třeba odebraný kus střeva, kvůli tomu, že dostal nějakou ataku a je musel mít operaci a má to střevo krátké, tak to je syndrom krátkého střeva a má zmenšenou tu absorpční plochu, na které ty, ty uh, živiny získává, tak je tam potřeba přizpůsobit i ten jídelníček potom. A mm, asi ta... Uh, Čistě rostlinná strava by byla možná, ale s nějakým přizpůsobením. Jo? Ale jako ne, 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 nemů, nemůžu říct, že bych jako lidem s kronou nemocí automaticky jako doporučoval čistě rostlinnou stravu a určitě jsem jim říkal, že je potřeba dbát na to, v jaké fázi a jak kompenzované to onemocnění je. Takže takhle bych na to odpověděl asi a jinak lidé s kronou chorobou by také měli jít zdravě. Takže toto jsme si řekli, platí i pro ně, pokud zrovna nemají ten problém akutní nějaký. A doporučil byste veganstvo v těhotenství, by byste na to období radši něco přidal, aj z té živočišné stravy? Hmm. To je dost individuální. Hmm. V těhotenství je možné být vegankou a pokud se dodržíte ty zásady, o kterých jsme se bavili, tak to neuškodí ani témace, ani tomu dítěti. Takže jako na to jsou, jsou tam debaty, samozřejmě, někdo s tím nesouhlasí ale uh, obecně ty, uh, ty doporučení jsou, že to možné je a doporučil bych těhotným obzášť, aby jedli, jedli zdravě. Takže ty zásady, co jsme si říkali, tak by měli doporučovat a jestli se rozhodnou, že nebudou jíst vůbec žádné živočišné potraviny, tak musí dbát na to, aby měli dostatek bílkovin a musí dbát na to, aby měli dostatek těch mikronutrientů. Jo. A třeba uh, by jsem si víc hlídal uh, přísun jodu, těch 150 mikrogramů za den, a dostatek toho vápníku, takže mít ty skupiny těch potravin, které tam jsou, které jsem tam zmiňoval, a no, ty bílkoviny a dostatek energie. Jo? ale jinak tu zdravou stravu úplně taky. Jo? tak, jak jsme se o tom bavili. Ale jako nemůžu říct, doporučuju, jako já nedoporučuji veganství, já doporučuji zdravou stravu. A veganství je možnost, jak toho dosáhnout, pokud, jsou, pokud je to na základě té celistvé rostlinné stravy. Takhle, to. Takže je to možný, jako bez problému, ale e, nežijte z ranolků nebo zem z brambor, ale to, tu pestrou stravu vyváženou. Ano. E, já se chtěl zeptat, e, já jsem slyšel, že se B12 nacházela i ve vodě, hmm. dřív, se začala nějak upravovat, a že se i průmyslově chovaným zvířatům do stravy přidává. Hmm. E, dá se e, z vody ještě nějakým způsobem získat? E, do vody se dostala nebo jako pořád dostává, když budete pít z potoka, tak tam nějaká B12 bude, protože, ta, protože tu b vyrábí ty bakterie. A bakterie ze střeva ji vyrábí. Takže my si dokonce vyrábíme ve, ve vlastním tlustém střevě vitamin B12, že z toho tlustého střeva se už nestřeba, Jo, to jako voda jde. No. Takže i takhle se může dostat do vody, ta b nebo z jiných bakterií, které existují v tom prostředí, bakterie jsou všude. Jo? A, ale my, protože jako nech je nás hodně, žijeme jako hodně pohromadě a chceme zabránit těm infekcím, jako je třeba cholera a podobně, nebo prostě jiný nějaký infekce, které můžou být způsoben bakteriemi, tak tu vodu upravujeme, často se chloruje, takže tam ty bakterie nejsou, takže tam, nejsou ani, takže tam není ani ta B12, takže běžně ve vodě teď B12 nenajdeme. Když budeme pít z nějakého horského potlučku, tak tam nějaká B12 asi bude. A když budeme jíst nějakou mrkev ze zahrady, kde prostě zbyde trošku země, tak asi taky dostaneme trošku B12 do těla, ale to není moc spolehlivý zdroj B12 pro nás, protože u babičce na zahradu jedeme jednou za rok, nebo jedno za měsíc, nebo jednou za týden, a pak jako jíme tu stravu, kterou, která jako to, že neumíráme na infekce dneska, ale umíráme na infarkt, tak jako nevím, jestli je dobře nebo špatně, ale prostě nechceme infekce, takže proto se snažíme Hmm, a to je ten vysoký hygienický standard. No. Takže ve vodě to bylo kvůli tomu, že tam byly bakterie. Dneska ve vodě bakterie zabijíme, aby jsme nebyli nemocní. A, a v té půdě se ty bakterie nachází, co vyrábí tu B12. No. Takže pořád nás zbývá ta suplementace nebo fortifikace u veganu. No. Já bych se chtěl zeptat, jaký máte názor na léky na cholesterol a jejich negativní účinky. Hmm. A zdali třeba alternativou toho, není konzumace dostatečného množství ořechů. Uh, těch léků na cholesterol je několik. Nej Nejčastěji používané jsou statiny, a ty můžou mít nějaké vedlejší uh, účinky. Uh, může třeba bolet někdy svaly a podobně. Jsou tam i nějaké další, uh, další uh, vedlejší účinky. A pro lidi, kteří nejsou schopni upravit svůj životní styl, anebo mají zase nějakou třeba genetickou predispozici k tomu, aby měli hypercholesterolémy, jsou různé druhy hypercholesterolémy, můžou být defekty v nějakých genech nebo nějaké mutace, které způsobují to, že i kdybyste jedli jenom salát, tak prostě stejně ten cholesterol bude vysoký, protože ten metabolismus je nějakým způsobem narušený. Tady takový pacienti z té farmakoterapie, z těch léků, tak jedině budou profitovat. Protože jsou lidi, nebo jsou některé stavy, kdy třeba může dojít, přijít ten infarkt ve 40 nebo v 50, i když ten člověk jí docela zdravě. Ale je to kvůli tomu, že prostě geneticky to onemocnění má ten genetický podklad nějaký. A my máme každý nějakou predispozici. A každý na tu stravu bude reagovat trošku jinak. Můžou být lidi, co prostě kouřej, baště jenom klobásy a stejně mají dobrý cholesterol a tu rakovinu těch plic nedostanou mají štěstí, mají hodně dobrou výbavu a to tělo si s tím umí poradit. Ale obecně i člověk, který má tu, má tu predispozici, tak by nemusel skončit na těch lécích, když by měl dobrý životní styl. Jo. Takže pokud bychom dodržovali a jedli těch, ty skupiny potravin, které jsme se tady zmínili, tak se jde, dá vyhnout těm lékům na ten cholesterol. Protože je možný, že ten cholesterol klesne úpravu životního stylu. A jsou dělané studie, kdy porovnávají třeba ty statiny, což je ten nejpoužívanější lék na cholesterol, s úpravou té stravy, a nebo přidáním některých, jakých třeba ořechů zkoušeli, tady jako zdraví tuky a podobně, nebo nějaký jako další intervence. A že dokonce to mělo podobný účinek, ty léky, jako změna té stravy. Takže to je pravda, že... Ale neřekl bych, že jenom konzumací ořechu. Když bych někomu jako doporučoval, chci se zbavit léku na cholesterol, a jak to mám dělat jinak než těma lékama, abych měl normální cholesterol, tak bych mu doporučil prostě tu zdravou stravu, tak jak jsme se o ní bavili tady, plus pohybovou aktivitu, plus ještě nějaké ty další režimové opatření. A to je myslím, že jako úplně nejlepší cesta. A jsou i řada případů, kdy bylo dosáhnuto i třeba ty cukrovkáři, že třeba přestali, že už třeba pak nepotřebovali inzulín. Takže člověk s hypercholesterolemí, tak se může dostat do fáze, kdy už ty léky nebude potřebovat. To je možný. Ale je důležité říci, že pokud ty léky někdo užívá, tak ty léky mají ještě takovou dobrou vlastnost, že ten aterosklerotický plát, jak jsme si ukazovali tu ucpanou cévu, tak může někdy být jako stabilní nebo nestabilní, takže může prasknout nebo takhle. A tyhle ty statiny tak mají třeba tu vlastnost, že stabilizují ten plát. Takže mi dokonce tyhle ty léky, někdo dostane infarkt a prostě jako by třeba víme, že tam tu aterosklerózu má, nebo jsou nějaká koronogra koronografie, zobrazí se ty cévy nějakou metodou, prostě v tom srdci a jsou utpaný, tak my mu ty statiny šoupneme prostě a řekneme že bude brát do konce života, protože to protože předpokládáme, že on nějakou velkou změnu neudělá, plus navíc to má nějaké další efekty, že mu to pomůže. Takže jako asi tady jako na podiu nemůžu říct, ten, kdo bere léky na cholesterol, takže je jí zdravě a přestante ty, ty léky brát, Protože ty léky mají nějaký další účinek. Ale pokud ten člověk bude dlouhodobě kontrolovaný a bude mít dobrý ten cholesterol, i přesto, že vysadí ty léky, a nebude mít jako nějaký další jako faktory, který by třeba po, tý, po tom infarktu nebo po příhodně příhodě nějakým a podobně, tak bych uvažoval o tom sebrat třeba ty léky. A ještě, jestli tam má nějaký nějaké účinky u toho, tak absolutně. A nebo potom třeba jsou lidi, kterým je 80 jsou jako docela nemocný a berou 20 léků a jim blbě z těch léků hrozně, tak potom ty statiny jako otázka, jestli ještě v těch 80 má cenu používat někdy. Jo? Jestli prostě ty vedlejší účinky, který to má, tak, tak možná, že některé ty léky by bylo lepší vysadit a ten člověk, tomu člověku by se zlepšila kvalita života a tu délku toho dožití, to jsou různé studie, jako do toho já zase nemůžu tolik mluvit, že nejsem kardiolog, nemám to nastudovaný, ale jsou studie, kdy se vlastně zjišťuje, kdy vlastně ten lek má ještě smysl, jo, kdy je to indikovaný. Takže jsem odpověděl velmi dlouhou odpovědí a obecně bych řekl, máte, máte vysoký cholesterol, tak koukejte jí zdravě, koukejte se hejbát, zhubnout a určitě si pomůžete a možná se zbavíte i léku. A ořechy jsou dobrý. I na cholesterol, i na tlak. Takže tam. tak. a já bych jenom upozornila, že máme teďka časový prostor pro poslední dotaz. Tam jsem viděl první ruku. Dobrý den. chtěla jsem se zeptat: uh, Obsah vápníku v máku. Bylo mi to doporučováno? Uh, hmm. To není moc dobře střebatelné, tam takže no, není to spolehlivý je... zdroj. Aha, takže vlastně ty zdroje, co jste prezentoval, jako mm -hmm. listovou zeleninu, mandle, brukovitou zeleninu, tak jsou lepším zdrojem než. Jo, pak. jo, určitě. Ono je, je on on ho tam docela dost, to máku, mm -hmm. podle té tabulky, ale byl by střebatelný. A můžeme to nějak podpořit? aby z toho máku byl třeba Ty jo, <laughs> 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 nevím, jestli, si nějakým způsobem, Dobře. myslím, že ne. Nejsem si jistý teďkon. Dobře. Řekl bych, že bych se nespolíhal na mak. Se... klidně jste mak, určitě super, a, ale neberte to jako zdroj kalci a hlavní. No jenom, že mi to bylo několikrát doporučováno. Ne, protože ono, ono je tam hodně, ale jo. špatně se střebává z toho máku. No. Když se pětáte o tabulky, tak je tam hodně. Jasně. Ale ta absorpce je špatná. Dobře, děkuji. Bohužel, Dobrý. bohužel, no. Právět to. <laughs> tak jo, takže ještě jednou děkuji za pozornost, skvělé otázky. <klosť>